Moravská pověst o třech prutech Svatoplukových praví, že mocný kníže Svatopluk, ležíc na smrtelném loži, poučil své tři syny o síle soudržnosti a vzájemné pomoci tím, že je pobídl, aby naráz zlomili tři pruty. Není třeba dodávat, že to ani jeden z nich nedokázal. Je to právě princip spolupráce a podpory, na kterém funguje také region Podluží, který momentálně združuje 14 jihomoravských obcí, které jsou propojeny nejen díky sousedícímu území, ale také díky tradicím a bohatému kulturnímu životu. Region Podluží se stará v tom smyslu, že zabezpečuje tu poradenskou činnost. Na těch radách starostů probíráme danou problematiku ve změnách legislativy. Plánujeme společné investiční a neinvestiční akce. Samozřejmě ty investiční akce sebou nesou spoustu nákladů, tak s tím bývá samozřejmě drobný problém, ale toto je cílem vlastně toho regionu Podluží, kdy vlastně společně řešíme problematiku jak legislativní, tak tu problematiku společných investicí a takto shodláme spolupracovat nebo pracovat i do budoucna. Scházíme se každý měsíc, je to vždycky první úterý v měsíci. Scházíme se po každé v jiné obci členské a je to vlastně o tom, co říkal tady předseda, že probíráme ty společné problematiky, které jsou důležité, které nejsme schopni jako malé obce kolikrát i zachytit, a proto je dobré se takto sejít na tom plénu a říct si, co na nás stát chystá. Svazek funguje od roku 1999 a prvotním impulzem k jeho založení bylo přesvědčení, že řada potřeb jednotlivých obcí bude spíše dosažitelná, pokud budou obce postupovat společně. Obec Kostice byla zakladatelskou obcí, v té době bylo pouze 7 obcí a sdružili jsme se proto, že jsme předpokládali, že řada potřeb té obce bude spíše dosažitelná, pokud budeme postupovat společně. Ten první impuls byl ten, že bude pro nás schůdnější získat dotace. To se pak rozšířilo, tato činnost, o další aktivity, no a dostalo se to až do dnešní formy. Já sama osobně hodnotím tuto spolupráci v tom dobrovolném svazku obcí region Podluží velmi kladně, protože předáváme si informace, řešíme řadu věcí, které pro nás vycházejí z nových zákonů, pořádáme řadu akcí, kde se mohou zúčastnit občané vlastně z celé obce. Je to taková soudržnost, která pro nás si myslím je velkým přínosem. Rada starostů se schází pravidelně jednou za měsíc. Členové zde mimo jiné probírají také problematiku ve změnách legislativy. A to jak mezi sebou, na základě vlastní zkušenosti, tak v případě významné změny také s patřičnými odborníky. Pokud se to týká nějaké významné změny legislativy, tak si samozřejmě pozveme odborníky, kteří nám toto přednesou a navrhnou nám vlastně prakticky řešení, jak toto společně řešit. Díky činnosti regionu Podluží si sousední obce, které spojuje folklor, tradice a kulturní život, mohou vyměňovat potřebné zkušenosti nejen z oblasti kultury, ale také politického života. Jsme obce, které jsou sousedí v rámci vlastně regionu, jsme spojeni jak folklorem, tak tradicí a samozřejmě i ty obce, které jsou v tom soustředění, jako je tam rada starostů jako nejvyšší orgán regionu Podluží, máme možnost si vyměňovat zkušenosti jak s řízením obce, tak i v rámci jako toho regionu. Jo? To se týká kultury, folkloru, sportu a tak dále. Samozřejmě to o setkávání lidí. Je to o tom, jak říkal tady kolega, že o těch akcích se ví, umíme se navzájem navštěvovat. No a to je taková ta, řekněme, kulturně zábavní část tady toho celého, ale další důležitá věc je také to, že obce společně, sdružené v nějakém takovémto spolku, mají i větší sílu a vyšší váhu hlasu v případě, že se jedná o nějaké důležité politické otázky nebo o dotace nebo něco takového. Takže v tom kolektivu je rozhodně větší síla. Cílem svazku je rozvoj daného regionu a podpora místních tradic. Region Podluží pořádá každoročně několik akcí zaměřených na propagaci místního folkloru. Dolní Bohanovice patří do Podluží a já vidím takovou přidanou hodnotu v tom, že máme možnost se setkávat a podporovat především ten folklor. Jo, to jsou to různé akce, které tady v minulosti nebyly, ať už je to třeba zpěváček Podluží, přehlídka dětských folklorních souborů. U nás to byl vlastně jeden z podnětů, proč vlastně u nás bylo založený třeba dětský folklorní soubor Slunéčko, takže mají se kde ty děti prezentovat a vůbec vést děti a mládež tady k těm krásným tradicím, které tady máme u nás.